vole, ty mě to nepovede. No jak kopeš do listí, pak... To už nahráváš? Už dávno, už 14 sekund. To počká tam prda. Tak mám to vypnout? Ale máš v tom zvuk? Máš v tom můj hlas? To nevadí? Kolik jí dáš nejvíc? Jo. No, Země kouli nebo? to je jedno. To je jedno, dohromady. Nevím, tak tady dám přes 6 stovek. A země kouli. Nevím, ty mě... No, nevím, no. Nepočítal jsem to nějako. Škoda ne. Sakra, mě se klepe ruka. Ani mě to nejde, ještě jsem si dneska nekopal. To bude nohama. Stačí, když se rozkopu. Mám problém. Tak schválně, vypni to a natoč